Tak, zase vás vítám na konferenci Partnerské vztahy. Teď tady sedím s předposlední lektorkou Zuzanou Labudovou, kterou tímto vítám. Chtěla bych se zeptat, jak jste se dostala k tomu, čemu se právě věnujete? No, já jsem to vystudovala. Vystudovala jsem genderová studia, takže to byl takový základ. A já myslím, že tohle je téma, které zajímá úplně každého z nás. Mm-hmm. Vztahy mužů, že mm-hmm. role ve společnosti, to si myslím, že je téma pro každé. Jak to ovlivnilo konkrétně váš život? Můj život? Jako můj osobní život? Mm-hmm. Můj osobní život si myslím, že to neovlivnilo, protože to, co dělám a to, co říkám v práci, dělám a říkám i v osobním životě. Takže, že by tam byla interakce nějakým směrem nebo posun, to asi nebylo. Nejste kovářová kobyla? Určitě ne. Určitě ne. Já mám, žiju s manželem 23. rok, mm-hmm. máme 3 děti a myslím, že minimálně co se týče rozdělení rolí, mm-hmm. tak bychom mohli jít příkladem v tom, že jsme si to vykomunikovali a nastavili mm-hmm. tak, aby nám to oběma fungovalo a vyhovovalo. Mm-hmm. To je úctyhodný, 23 let manželství. Máte nějaký tip, co byste třeba doporučila lidem na budování vztahu? No, já si myslím, že je to hlavně velký štěstí pro nás oba, mm-hmm. že jsme si prostě sedli a že jsme mm-hmm. se jako dobře potkali. Mm-hmm. Ale asi tam bude i nějaká drobná zásluha mm-hmm. na straně nás obou, v tom smyslu, že se snažíme si prostě víc vstříc. Mm-hmm. To je nejdůležitější. A řekneme si, co chceme. Mm-hmm. My jsme se společně bavili ještě o tom, že jste říkala, že vlastně úplně nesouhlasíte s tím, teď když tak opravte, kdybych to řekla nějak špatně, že muž potřebuje vedle sebe jenom hezkou ženu. Říkala jste, že to není jenom to hlavní. Tak co si myslíte, že dneska teda muži potřebují ve vztahu? Tak já bych nerada mluvila za muže, ale myslím si, že to, o čem jsme se bavili, bylo brutální zjednodušení, jakože, a je to vlastně strašně stereotypní pohled na muže, že jdou jenom teda za tím vnějškem a nezajímá je to, co je uvnitř, to si myslím, že opravdu není pravda. Muži jsou stejní lidé, jako jsme my ženy. V podstatě jako samozřejmě jsme, máme nějaké odlišnosti, ale tak, jak se nedá říct, že všechny ženy jsou takové, tak všichni muži taky nejsou stejní. To jsem ráda, že to říkáte, protože někdy člověk zaslechne hlášku, kdy je to jedno, s kým seš, on je to muž, každý chlap je stejný. No, a muži říkají, kdy je to jedno, s kým seš, každá ženská je taky stejná, furt frflá a má různý cykly a tak dále. Tohle jsou přesně ty stereotypní řeči, které vlastně pak zastírají podstatu těch věcí. Mm-hmm. Proto je potřeba o tom mluvit a říkat si na rovinu, chci toto a takto. Mm-hmm. Co si myslíte o mužsko-ženských energiích, kdy vlastně ženy se dostávají do mužských energií, nebo do žen přebírají takové ty mužské role, naopak zase muži ty ženské, jak to vnímáte? No, já si myslím, že když je tomu člověku v tom dobře, tak je jedno, jak to nazýváme, jaká je to nálepka, jestli to původně byla tradičně mužská záležitost nebo ženská. Když prostě žena chce dělat něco, co tradičně společnost vnímala jako mužské a naopak, pokud to chce, pokud to jde a pokud jí to dělá dobře, a to tež platí o mužích, typicky mě napadají teď třeba muži na rodičovské dovolené, no tak proč ne? Proč se trvávat v něčem, co tomu konkrétnímu člověku nevyhovuje? Dnešním tématem taky se hodně dotýkalo hodně lektorů kompromisu a zohýbání se k tomu, že se přizpůsobím tomu partnerovi, nebo naopak, která se budu tak strašně moc snažit, abych byla dokonalá. Co si o tom nemyslíte? Já si myslím, že vztah bez kompromisu prostě neexistuje, nejde to, protože jde o přizpůsobování dvou lidí, kteří jsou každý jiný, aspoň trošku, jsou každý ze sebe. Na druhou stranu si myslím, že ono je fajn říct opravdu, jak to pociťuju a mluvit o sobě, o svém prožívání, o svých emocích a pak se k nějakému řešení dojde. A ani to vlastně nemusí být kompromisní řešení. Někdy, když skutečně popíšeme, co bychom chtěli a proč, tak třeba ten druhý na to přistoupí prostě proto, že teprve pochopí, co se v nás odehrává. Čili ani na ten kompromis nemusí dojít, ale musí tam být ta komunikace. Takže otevřeně sdílet a bavit se. Někdy to je těžký, že jo? Vlastně si... Vždycky je to těžký. Ano. Jako otevřít ze sebe zrovna nějaký téma, který je pro mě citlivý a potřebuju ho řešit. Tak jak to doporučujete řešit? Protože někdy jsou lidi, že jako se bojí, tak to radši polknou a dělají jako, že nic. A co se ti stalo? Nic mi není. No, taky to někdy dělám.
A pak jsou takový ty lidi, kteří jako řeknou, ty jo, ale jako fakt mě rozčiluje tohle sto. A teď jako i pro toho muže je vlastně jednou slyší nic, pak najednou slyší jako úplně afekt. Teď jako, jak to třeba i formulovat? To je strašně individuální, protože každý to má jinak, každý to pociťuje nějak jinak. Ale myslím si, že nikdy neskazíme nic tím, když budeme mluvit o tom, jak to cítíme a co nám třeba jako vadí, co nám dělá problém. Protože jinak jako nechávat si to v sobě je to nejhorší, co může být, protože to tam, se to tam zapouzdří a pak to vyletí. Ale jako asi z toho nedělat úplně aféry a scény a hysterie kolem toho, jako rozumně prostě si to říct. To by samotný, i když jsou i vztahy, kde ta italská komunikace je kořením, když to těm lidem vyhovuje, proč ne? Teď se zeptám možná na takovou otevřenější otázku, ale zajímá mě váš názor. Myslíte si, že manželství je po delší době přátelství, to, že už se to takhle jako mění. Nemusíte mluvit o tom, jakou vy máte zkušenost, spíš co třeba tak pozorujete i za svůj život kolem sebe, co máte za lidi. Jak tohle vnímáte? Je to nějaká takový dogma, který člověk občas slyší? Tak jaký na to váš názor? No já si myslím, že to, jak se to prezentuje, že prostě zamilovanost trvá přesně ty dva roky přece, že jo, a pak není. Že jo, kdyby to bylo takhle jednoduché, že najednou by skončila, tak bychom se možná podle toho časem nějak zařídili a evoluce by třeba probíhala trochu jinak. Myslím si, že to takhle jednoduché není. Že v každém vztahu přece je jak zamilovanost, jak láska, tak přátelství, partnerství, někdy třeba i nějaké obchodní spojení. Ty všechny složky tam můžou být a záleží na tom, jak zrovna si to namixujeme. Že já bych nešla po nějakých škatulkách a termínech, prostě bych žila tak, jak se nám chce zrovna v tom páru. Super, děkuju. A ještě tam poslední otázka, co je důležité pro vás, aby si odnesli vaše děti do života? Co se týče vztahu, jestli třeba o tom s nimi hovoříte, anebo už to máte i nějak rozmyšlené, možná je to ještě brzo, ale jestli vás takhle napadne jedna věc, co byste mi chtěla předat? Minimálně u té nejstarší už je to spíš pozdě, než brzo. No já myslím, že děti si odnesou ani ne tak to, co říkáme, jako to, co s námi žili. Chci věřit a doufat, že s námi žili pěkný rodinný život a myslím si, že opravdu jo, že to tak je. A asi byla bych strašně ráda, kdyby si odnesli to, že žít s někým je fajn, že je to dobrý s někým bejt, nebejt sám nebo sama. A že všechno se dá řešit. Všechny věci se dají, všechny konflikty, problémy se dají řešit, když se chce. A možná nic netrvá věčně, může se to taky tak říct? Určitě, rozhodně. A čas je nejlepší doktor. Super. Máme poslední věc, nějakou message, kterou byste chtěla předat našim posluchačům, co by se třeba mohli odnést do života, co byste jim chtěla vzkázat? To nebudu radit někomu do života, ale z toho, co jsem říkala dneska na konferenci, tak asi to nejdůležitější pro mě, a byla bych ráda, kdyby si to ti, co tam byli, odnesli, je to, že záleží na nás, jak si ten život nastavíme a jestli budeme žít dobrý partnerský život. Já moc děkuji za rozhovor Zuzaně Labudové a určitě za sebe můžu říct, že mě nejvíc oslovilo to, že bychom si měli pěstovat vztahy s lidmi a je dobré nebýt sám a vlastně rozvíjet si svůj partnerský vztah a pracovat na něm. Takže děkuji za pozornost a zase brzy na viděnou.